VG kanál, máme tady exkluzivní věc, exkluzivní historku. Matyáš Mandí, potom ho zabereme, ukážeme ho. Kolik máš? 3 metry zhruba to bude. No, asi 2,8. No, má asi, já nevím, 300 kilo. A tady, v té večerce, mu nedali cigarety. Chtěli po něm občanku. Teď si ho zabereme, pojď takhle na světlo. To viděl, jak vypadáš. Jakože já jsem mu nikam sem. Takže to mi přišlo jako exkluzivní a přišlo mi to zajímavý, tak jsem to potřeboval nějak, no. Takže o to tady jde. Takže u další večerky Matyáš Mandík potom taky nám dokázal koupit tyhle ty Marlbora červený. A jsme na ní hrdí, už to dává jako. Za dvou pokusů jeden. Dvě večerky, jedny cigarety.